Ahoj, ve spolek, zdravím a vítám u dalšího povídání kolem novinek o tankách. První bych se rád opravil a omluvil za to, že jsem sdílel nepravdivou informaci. Můžete si do mě kopnout v komentářích. Doneslo se mi od lidí, kteří už dojezdili poslední prestiž ve frontové linii a mají tedy v garáži americký čtyřpásák AE 1 že po posledním resetu dostali kompletní sadu 30 bodů do těch osobních záloh, takže dál můžou pokračovat ve frontové linii s plnýma vyzkoumanýma osobníma zálohama, co tam jsou ty dělostřelecké údaly, průzkumní lety a tak podobně. Takže ruská herní podpora kecala, Naštěstí a kdo už máte dost bodíků, tak si můžete čtyř pásák vyzvednout a veselé hrát frontovou linii dál, což je určitě zpráva dobrá. Dál máme tam v garáži teď momentálně už nějaký minihry, takovýhle kravinky, můžete si vyzkoušet. Jinak mně osobně tohle střílení naprosto zoufale a ostudně nejde, takže si zaspomínám na dětská léta a budu si hrát na vlka, co sbíral vajíčka a v tomto případě je to trošku jinak graficky, ale jako proč ne? Je za to 12 těch součástí psích známek. Takže proč ne? Psí známky se určitě budou hodit. Už i na oficiálním portálu World of Tanks se objevil článek o dvou dělových záležitostech. Chvilku se k tomu vrátíme, protože už si z toho líčkové na webu dělají trošinku legraci. Tady ty dva příspěvky sdílela Stix na Facebooku. Máme o tom na Hit News samozřejmě článeček, kde už jsou nějaký parametry, spousta fotek. Je celkem zajímavý, že dřív ještě před nějakou dobou to bylo jako testovací vozidlo, a dneska už se o objektu 703 Variant 2. Mluví jako o prémiovém tanku a což mě přivádí na to, že dvoudělové záležitosti by měly patrně přibít na server docela rychle, hlavně proto, že tato záležitost už je v herních datech 1.6.1 a po různu se objevují zprávy, že to, co teď probíhá na supertestu, už je jenom finální varianta testování a že těch prací na tomto tanku je už vykonáno trošku víc. Jinak ten šláneček samozřejmě bude v popiskách videa, protože tam uvidíte mimo jiné i jak na dvou dělech bude zobrazovány uh, znaky mistrovství a podobně uh, pokud byste chtěli něco z toho vidět, tak Hit News je tady pro vás, včetně srovnání statistik, protože na super testu už to ponočku je dlouho. Tak, běží nám náborový program už, když jsem dělal videjko před to první, než v tomto týdnu, tak jsem ještě nevěděl jistě, jestli běží nebo neběží, ale už běží. A co je novinkou, kterou jsem propásl, takže doplňuju, je, že přibyli nám dva tanky odměnové, jeden pro rekruta, což asi docela málo lidí využije. E, nicméně, jako náborář si můžete vybírat ještě navíc e, čínskou 112, což je celkem zajímavá alternativa, až teda na tu průbojnost toho děla, ta je trošinku ostudná. Jde nám do prodeje britský lehký tank FV1066 Senlek a v té souvislosti upozorním, že je tady nějaký povídání o tom, jak s tím tankem hrát od VG a tak. E, nicméně ke každému tomu tančíku dostanete nějaký kódy, Abyste mohli svým kamarádům je poslat. A ten kód e, bude na pět bitev s tímhle tančíkem. E, pokud budete sledovat e, různé facebooky, heat news a tak podobně, třeba se tam nějaký e, kou, ten kódík v soutěži objeví, takže mrkněte. Jenom velice krátce se zmíním o dvou článkách. Budou o v odkazech pod videem že je tady schrnutí 12. sezóny globální mapy a vypsání 13. sezóny a jelikož nejsem vůbec klanový hráč, tak vám o tom toho moc nepovím, jsem pole neorané v tomhle, jediný co vám tak můžu ukázat, tak je, že ta stránka existuje, proštěte si ji sami, pokud máte o to zájem, a pak nějaké kamuflážní schémata, která jsou připravená právě pro tu 13. epizodu. Když jsme u toho sportování počítačového, tak o víkendu budou vypsány nějaké turnaje a do nich VG dává nějaké prémiové tanky. Takže pokud máte buď nějaký kamarády, protože to je dost často 2 proti 2, 3 proti 3, 5 proti 5 a tak atd. A nebo i hrajete sami, občas je tedy nějaký turnaj 1v1 na šestkách třeba tak máte šanci si o nějaký tančík zasoutěžit. Upřímně za mě, teď ve hře je takových strašně moc akcí, že nějaký turnaj mě z toho prostě nevytrhne, nebude na něj čas. Každopádně odkaz je dole pod videem. O víkendu nám probíhá stará známá zkušenostní horečka. Je samozřejmě k tomu připojená konverze, za jeden zlaťák 35 volných expů, zlepšená konverze. A my na zkušenosti pro prémiová vozidla a vozidla desáté úrovně, čiže expy do posádek, expy do posádek a expy do posádek. Nic složitého, prostě odhrajte tři bitvy s danou úrovní a v té bitvě něco udělejte a hned máte zkušenosti navíc do posádek. Stále nám běží ten test server 1.6.1 a té iteraci, která vyšla včera, nepřibylo nic nového, jenom byly opraveny některé technické záležitosti v té hře a myslím, že tam právě přibyl ten dvoudělový objekt do těch dat té hry. Každopádně pokud si chcete vyzkoušet nějaký tančík, tak máte teď momentálně šanci na test serveru. Máte tam dost kreditů, goldů, zkušeností volných, abyste se doklikali k tomu, co si chcete vyzkoušet a pak si s tím zahrát. Samozřejmě na menších úrovních nemáte moc velký šance. Další mise, která nám ve hře běží, má v souvislosti s Twitchkanem v San Diego americkým a tam samozřejmě se vypravovat nebudeme, nicméně můžete díky této akci získat jeden styl vyrobeno v USA a to tím, že způsobíte v libovolném počtu byte v 10 000 poškození Vždycky jsou za to nějaký zálohy a nápisy emblemy a emblémy a takové záležitosti, tím se moc zabývat nebudeme konečně si to můžete proklikat, odehrát 15 bitev a v každý něco udělat a poškodit 25 různých nepřátelských vozidel v libovolném počtu bitev. Za každý splnění těchto tří misí dostanete žeton, až naschromáždíte tři žetony z výše uvedených misí, což má splníte jednu, druhou, třetí misi, dostanete kamuflážní styl permanentní na americký vozidla každý kamo dobrý, určitě na to kouknu. Tak, teď už se přesuneme na Heat News, kde je článeček o tom, jaké kamuflážní styly nás čekají za závody jako odměnové. A kde jsou přeložené názvy týmů, z kterých si můžete už maličko odvodit, jaký vlastnosti ten jejich konkrétní tančík bude mít lepší oproti ostatním. A nebudu prozrazovat, ať je na tom webu nějaká návštěvnost, link je opět dole ve poznámkách u videa. Další tank race, odminový kamuflážní styl a nějaké emblémy, nápisy a tak podobně. Uh, opět přečtěte si, uh, nebudu nám krást návštěvnosti. Uh, jsou k tomu připojeny i medaily k velkému závodění, uh, jsou tady vypsané, z jakých podmínek ty medaile budou získatelné, takže mrkněte. Uh, Mám tady pak článeček svůj, co nebylo ve jiných informačkách o VG Festu v Minsku, který nám proběhl minulý víkend. Většina z toho už je známá, takže jenom kdybyste chtěli, tak hodím odkaz do popisku videa. Stejně tak budoucí Halloween, který je v podstatě shrnutím tenhle článeček známých informací. Můžete se připojit dole pod každým tím příspěvkem do debaty, třeba i o tom, že máme nového komunitního kontributora, pana Martyvole, tak opět ještě jednou gratuluju a do popisku vám přihodím jeho video, kde se, nám, kde se s námi o tuto novinku dělí. Jinak takové drobnosti opět odhazujeme na Facebook, takže Taky bude dole pod videem odkaz na Facebookovou stránku Hit News. Teď momentálně jsem tam přihodil uh, první ze zatím třídílné vymyšlené série zvířátka ve World of Tanks. No a jsou tam, můžete podívat. Tak, uh, podařilo se mi sestavit kompletních 105 součástí psí známky. Uh, Čímž jsem dosáhl dvou věcí, jinak těch součástí té psí známky ještě budete mít šanci získat dost, takže sbírejte, sbírejte. Jednak se vám odemkne takovýhle kamuflážní styl, takový ty rytinky na tanku a jednak se vám odebře takovýhle obchod, kde máte šanci získat za přebytečné lístky které ještě získáte do konce akce, nějaký takový hlbiny. jsou tedy zatím v nabídce tři kamuflážní sety, nějaký zálohy osobní a nějaký zlepšovátka, takový ty na jednu bitvu. A tady to mám asi odebřený omylem, protože tady jsem nějak asi nevěděl už. A Twitch Prime se nám přesouvá do dalšího měsíce, další měsíc bude Twitch Prime India balíček název, tady můžete vidět, jaký tam bude bláznivý kamuflážní set u toho a řekněme, to je hodně, hodně divoký, ale Indie je pestrá, Indie je hodně pestrá, takže asi to k tomu patří, nevím jak moc to patří do hry. A každopádně je to nehistorický uh, kamuflážní styl naštěstí, takže půjde schovat s tím případným zakliknutím toho ve hře, že nechcete vidět na prvky. Opět k tomu bude velitel, totiž tentokrát velitelka a nějaké emblémy, mise, den premiáku, etc., etc. Jak to většinou u Twitch Prime bývá, pokud si platíte, tak toto bude vaše. Máme v garáži pankáče, <laughs> americký, je tam Offspring. A pokud si kliknete na to pódium, můžete si poslechnout pět asi nejznámějších písniček od nich. A někdy v budoucnu budeme mít šanci získat Offspring jako posádku do vašeho tanku, ale stále ještě se mi nepodařilo vypátrat, jak, za co, jak se nám tam ocitnou. Někdy v budoucnu, až budu vědět, určitě se s váma o to podělím. A tak, byla vypsána další soutěž o zlatý joystick a World of Tanks se nedostalo do nominace. Za delší dobu poprvé, bohužel. Uh, aspoň nebudou dilemata, jestli stojí za to hlasovat pro World of Tanks. Uh, bohužel. Uh, tak, tady mám odevřenou zprávičku, která nám říká, že v uh, Programu rekrutačním 2.0 jsou nějaké problémy. Nespecifikuje, jaké problémy. Sám osobně jsem zatím nenarazil na to, že by někdo měl problémy s rekrutačním programem 2.0. Každopádně o nějakých problémech, které nám tady nespecifikují, takže vám je prostě nemůžu říct. Údajně vývojáři vědí a snaží se je vyřešit. <koh> Pardon pokud o nějakých problémech víte, tak mi když tak napište pod video, rád bych se o tom dozvěděl něco víc. měl hmm. skočilo sakryž. Na ruském Facebooku je další kolečko hlasování o nejoblíbenější tank a tentokrát se tu střetly dva tanky finální za kampaně, za mise, a to objekt 260 a objekt 279 a 279 ruský čtyřpásák zatím naprosto jednoznačně vítězí přestože 260 už před delší dobou e, dostala droboučké buffy tak e, rozloučím se s vámi pomaličku tím, že vám nabídnu článeček e, v kontaktě v ruštině bohužel jak hrát s AE fáze 1 i když v podstatě českých článků i videí na YouTube kolem toho bylo dost. Pokud máte rádi azbuku, tak odkaz bude dole pod videem. A pokud nemáte rádi azbuku, jsou teda aspoň pěkný obrázky. A já už se na něj taky pomaličku chystám, protože včera jsem, předevčíre možná už jsem přeskočil na devátou úroveň, nevím, jestli to stihnu ještě v téhle epizodě. A určitě to Zkusím, ale nevím, jestli to dám. Eee, jako zábavnou část vám nabídnu sestřih momentů s artinkama. Hmm, mám se na to koukat vůbec? Eee, já jako arty Hater eee, asi ne, ale vám to video tam nabídnu. Dále vám nabídnu nového Ranzara, eee, poměrně veselého, a pak obrázky respektive obrázek jeden tematicky s tím objektem dvoudělovým umístněným. To vypadá, že to je sequidova linie, myslím. Ode mě je to, vážení přátelé, dnes všechno. Víde ještě jedno video o čítování, tak když tak potom mrkněte. Zatím se mějte moc krásně, mrkněte na ten Facebook Heat News, budeme určitě rádi za každý odbírání, like a tak podobně. Když chce u toho lajkování, jde můžete plácnout i tamhle dolů, takhle pod video, případně dát do nějakého sdílení můj kanál, když budete na tom Facebooku. Každopádně mějte se krásně, hrajte si a pápa.